já vám chci říct, že příští neděli v 15 hodin u svatého Václava je setkání a připomínka 9 let výročí revoluce v Sýrii. 9 let od té doby, co tam začalo to šílenství a bombardování a ničení a vyhánění lidí. A myslím si, že to, co se týče Sýrie, je to nejpodstatnější, dokud se tam nebudou moc lidi vracet, dokud tam bude bombardování nemocnic, bude tam teror, možná, že by pomohly, já nevím, já jsem taky bezradná, jo, jednotky, nějaký OSN bezpečnostní nebo něco, já tomuhle nerozumím, ale je to rozhodnutí, který je potřeba udělat, aby ty lidi, který jsou úplně bezmocní, aby se aspoň měli dojem, že se mají kam vrátit, jo. A myslím si, že to, co se odehrává na těch, už jste to tady už říkali všechno, tak aby se neopakovala. Prostě pro lidi je nejhroznější bezmoc, když věci nemají smysl, nemají budoucnost, nevím, co se sebou, se svým životem, se svojí rodinou, co bude zítra. Myslím, že si to i těžko my umíme představit, že by to takhle bylo. A v tom žijou prostě miliony, miliony lidí. A ta bezradnost, která nás k tomu jako poutá, tak co s tím? Určitě to, co dělá tady, že jo, pomůžu, kde můžu, nabídnu i možnost, já jsem slyšela, že Němci nabídli, že vezmou 1000 nebo až možná 1500 dětí nemocných nebo bez doprovodu. To je prostě humanitární samozřejmě gesto strašně významný. A jako opakovat vám tady, že se stydím za Českou republiku, která není schopná vzít ani 40 dětí podobných bez doprovodu, tak to je, to bych asi jenom vám říkala něco, co vy dávno víte. Já nevím, co bych ještě dodala. Mě jako nejvíc trápí to, že zatím vším jsou jednotliví lidi. Jednotliví lidi, kteří mají svý osudy, svou psychiku, svoje zdraví, svoje vztahy, a to všechno je nejistotě v traumatu, v depresi, v beznaději, a obávám se, že to všechno bude mít vliv na jejich životy a speciálně na životy těch dětí. No, tak nevím, asi vám říkám všechno, co už dávno.